Čau, to je tady ke Michal, vítám vás u téhle krátkého pozvánkového videa a bude to o tom, že jak jste si se poznali z názvu, takže zítra, což znamená v sobotu 30. června od 4 hodin odpoledne, bude na mém kanále probíhat livestream z nového vydání hry Crash Bandicoot. Takže doufám, že dorazíte. Odkaz na ten stream budete mít v popisku videa, budu to zase hrát s hadem, jako to bylo posledně, to bylo myslím nějak v březnu nebo v dubnu. No, tak jo, čili se na vás budeme těšit, já to zase budu jako moderátor, hrát to bude hadaj a no, uvidíme se na tom streamu, tak jo, čili ještě jednou připomínám, sobota 30. června od 4 hodin odpoledne, bude ta stream na mém kanále a no, odkaz na ten stream najdete v popisku tohle videa, tak jo, no a zase teda někdy u dalšího videa nebo zítra na tom streamu zatím. Ahoj.